Ahoj, já jsem Dominik a vítám vás u dalšího videa. Po minulém videu na antické vesmírné lodě se dnes podíváme na asgardské vesmírné lodě. Ještě před začátkem můžete mi dát like nebo odběr a my jdeme na video. Třída lodí Bilisknir je známá jako mateřská loď Asgardu, ale to hlavně před válkou s replikátory. Ve válce s replikátory museli postupně přejít na jinou výkonnější loď třídy O'Neill, která se pak stala jejich vlajkovou lodí. Není známo, jak dlouho se loď používala, ale byla předmětem několika javských legend, takže pravděpodobně dost dlouho. Než se vrátil Anubis, byla loď nejsilnější v mléčné dráze, pokud do ní zavítala. Tato třída lodí byla hlavním typem lodi užívané Asgardy. Loď měla výrazný tvar ve stylu kladiva v přední části lodi a s vodorovnými a dvěma svisilými křídly na bocích v zadní části lodi. V zadní části lodi byly dva motory. Tento design je společný pro všechny ostatní lodě Asgardu a designem se tedy podobají. Je možné, že takovýto zvláštní design vyžadovala asgardská technologie, nebo prostě jen, aby esteticky vypadaly. Na spodní části lodi je jakési zařízení, které se skládá z jakýchsi válců. V níž je vedena energie z neutrinojontových generátorů. Loď je hodně velká, skoro 1,5 kilometru dlouhá a je tedy několikrát větší než pozemský Prometheus. Loď je vyrobena z nějakého černého materiálu, pravděpodobně slitina varianty na Kadahu, protože je známo, že Asgardé experimentovali s tímto materiálem na trupech lodí. Thor uvedl, že Bilisknir je ze slitin, takže je možné, že na Kadah je pro ně základní element. Senzory těchto lodí byly velmi přesné a byly schopné detekovat pohyb uvnitř lodi a rozlišit vetřelce, pokud se objevil v lodi. To ale také platilo i na cizí lodě. Loď třídy O'Neill je nejvyspělejší válečnou lodí z flotily Asgardu. Byla určena výhradně pro boj s replikátory. Proto je nanejvýš pravděpodobné, že tyto lodě byly navrženy pro maximální účinnost proti blokům replikátorů, jejich zbraním a štítům. Byla pojmenována na počest Jacka O'Neilla z Taury za jeho zásluhy v boji proti replikátorům na Bilisknir. Ostatní lodě, jako například Prometheus nebo Hatak, jsou proti ní trpaslíci jak ve velikosti, tak i v palebné síle a technologiích. Loď je podle oficiálních zdrojů ještě o trochu větší než třída Bilisknir, protože dosahuje délky úctyhodných 1500 metrů, ale v seriálu se zdá spíše o dost menší. Trup lodi je složen ze slitin Trinia, uhlíku a Nakadahu, takže je velmi odolný a má našedivělou barvu. Tato slitina je také Thorem popisována jako dosud nejpevnější materiál, jaký jsou schopni Asgardé vyrobit. Tyto lodě nesou nejmodernější zbraně vytvořené Asgardy, ovšem kromě jejich plazmových paprsků. Ty vyvinuli až před svou sebevraždou. Tato třída lodí nahradila zastaralou, ale stále impozantní třídu Bilisknir, protože museli reagovat na nové nepřátele, na které Bilisknir už nestačil. Dá se tedy říci, že na tyto lodě hned přešli a nebyl žádný plynulý přechod mezi oběma třídami, protože nepoužívali obě třídy lodí současně. Jediný díl, kdy byly vidět současně, je překvapivá odhalení, kde Thor přiletěl Bilisknirovi a ke konci přiletěly tři lodě O'Neill. Již měli mnoho těchto lodí vyrobených v době nové a asi největší hrozby, kterou byla křížová výprava Oráju v mléčné dráze. Další lodí, kterou používali Asgardé, je vědecká loď třídy Jackson. Tato třída lodí je pojmenována po Danielu Jacksonovi, proto také vědecké plavidlo, podle něj. O'Neill byl voják, proto byly lodě třídy O'Neill také válečné. Nebojová povaha této lodi je tak trochu zvláštní. Uvážíme-li, že tato loď byla viděna ještě před koncem války s replikátory. Nicméně to bylo možná proto, že válka není vždy jen o pokročilé technologii, ale také o pokročilé taktice, kterou tyto lodě mohly zprostředkovat. Podle oficiálních zdrojů je tato loď asi o třetinu menší než je třída O'Neill a využívá se hlavně pro průzkumné a vědecké účely a ke sledování replikátorů. I přesto, že jsou menší než O'Neill a Bilisknir, zdají se být masivnější, i když žádné přesné měřítko nebylo dáno. Ovšem jako u lodi O'Neill, i u této se v seriálu zdá být mnohem menší, zhruba velikosti Hataku. Tyto lodě měly snad nejpokročilejší design vůbec. Její vzhled je také trochu jiný.
protože přední část lodi připomíná malé kleště a zadní zase velké kleště. Ale přesto má některé konstrukční vlastnosti, jako předchozí lodě podobné. Příkladem mohou být vertikální kormidla na zadní straně lodi. Trup je dost odolný, ale ne tak, jako lodě třídy O'Neill. Tato vesmírná loď je navržena a postavena odnoží Asgardů, neboli Vanirové. Vanirové se před více jak 10 000 lety oddělili od Asgardů a vydali se do galaxie Pegas, kde se na rozdíl od Asgardů nebáli dělat experimenty na lidech, aby vyřešili problém genetické degradace. Tato loď je velikostí podobná Prometeovi a o něco větší než generační loď cestovatelů. Na zádi lodi je celkem 7 motorů podsvětelného pohonu. Z nich 3 jsou uprostřed a větší a po 2 na okrajích zádi lodi jsou menší. Je vybavena elektromagnetickým polem, které jí umožnilo projít štítem Atlantis bez odporu. Napodobováním pole generovaného antickými loděmi. Ačkoliv štít Atlantis byl po tomto incidentu překonfigurován, aby se to již neopakovalo. Loď byla schopna svrhnout Vaniry ve svislém směru přímo z lodi otevřením její malé části a následně je tudy nabrat přes antigravitační zdvihač, který měl ovšem více funkcí. Loď je schopna mezihvězdného cestování hyperprostorem a otevřít hyperprostorové okno nebo z něj vystoupit ještě v atmosféře planety. Jejich zbraně a štíty jsou mnohem méně účinné než u jejich bratří z galaxie Ida, protože generační loď cestovatelů je mohla docela snadno porazit. Po několika zásazích z lodě Vanirů cestovatelé neutrpěli větší škody. A na druhou stranu po několika zásazích lodě cestovatelů vyčerpali štíty lodi Vanirů a loď zničili, i když měli Vanirové početní převahu. Tak a jsme na konci tohoto videa. Já vám moc děkuju za zhlédnutí, nezapomeňte dát like nebo odběr a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!